Ahoj, je tady další týden živě s Davidem. Dobrý den. Se mnou, ahoj. O čem si dneska budeme povídat? To jsi mě zaskočil. To jsem tě zaskočil. No, ale budeme si povídat o něčem, co se stalo minulý týden. Tak to má to bylo nečekaný. To má být. My jsme teďka dělali nějaké takové odbočky s nějakými tématy, takovými nadčasovými. Pravda, tak se jdeme podívat, co bylo minulý týden a něco si vybereme. No, tak, že jo? Výborně. Tak. No, psali jsme tady o zajímavých věcech, o nějakém mapě internetu, nebo že šéfka Yahooda zaměstnancům mídlo zdarma, takovéhle věci. Microsoft ukázal třeba nové myši a klávesnice pro Windows 8, nějaký nový tlačítka, gesta, všechno, co tam funguje. Tak. Zase Microsoft, že třeba ty tablety, ty Surface, tak přijdou zároveň s Windows 8, tedy už v říjnu se budou moci dát koupit. Potom tady máme třeba zase ještě novinku z nového MacOSu, tedy Safari 6. A když se bavit toho MacOSu, tak byla tam také zprávička, že MacOS se první dny prodával velmi dobře. Ano. No, tady třeba jak se mění tržby Apple, že teď tahounem je v podstatě iPad a jak se to tak krásně točí, tak nějak v té historii, že je to takový zajímavý sledovat všecko. Jsme tak psali, ale pořád si myslím, že to není, ale pořád téma na týden živě. Tak třeba, že Twitter má speciální další ten znak. Znak dolarovku. No, dolarovku. No, tak má dolarovku. No, tak má dolarovku, že jo. Tej Wikiped, jo, herní tablet s Androidem, má zase další tablet. Další 150. Že, tablet, no. No, že Windows 8 nabídnou až 20 různých motivů metra. Ale to mě zaujalo. A to by jsme se mohli, že tak jaké tam budou barvy asi. Ne, zelená, červená, ne. Tak. Že Facebook má novou funkci pro uložení oblíbených příspěvků. Ano, a Facebook má také nový obchod, no, že? No, a nový obchod, no. To jsou takové věci, že já si myslím, se musím dostat ještě úplně na první stránku tady, abych se dostal do aktuálního týdne a máme tady třeba Hotmail končí, teď bude už jenom Outlook.com neboli úplně nové webové prostředí od Microsoftu. Tak o tom bychom se asi to by možná šlo, že to je docela revoluční, protože to už jako hodně potřebovalo. No, máme tady třeba tu nešťastnici, která si stěžovala, to teda je odkaz na E15, ale strašně mě to pobavilo, jak ta medailistka, co byla jenom stříbrná na olympiádě, si stěžovala, že za to může Facebook, že nemá zlatou. Ale o tom se baví, ne? No, o tom se nebudeme, ona je fakt úplně magor. Hele, třeba se znám, že experimentuje s behaviorální reklamou. Ano. Ale mě fascinuje, protože já to slovo nikdy nedokážu. Já ho taky pořádně nedokážu, ale teď jsem ho přečetl. Behaviorální nebo behaviorální? Behaviorální. No zkrátka dobře, ze seznamu, ze psa seznamu se stává Slídil. S mé optikou. Vyčmuchá, co vás zajímá a potom vám podle toho nasází reklamu. A policie, hele, bleskovka o policii, to se nám tak často nestává, takže o tom se budeme bavit určitě taky a to se nechte překvapit, o co jde. No a já myslím, že to nejdůležitější jsme tak nějak prolítli. Takže může být oběd. Tak můžete si to prolítnout sami. Budeme se o tom ještě bavit teď. No ale budeme se bavit, tři témátka už jsme si našli. Dobře, tak jdeme na to. No to policejní překvapení, to bych si nechal až úplně na konec a pojďme skočit na Outlook.com. Už máš nový e-mail na Outlook.com nebo staronový, nebo jak to Tak máš? Samozřejmě zřítil jsem si, abych věděl, co se tam děje, co je tam nového. Mně se líbí ta doména. Já vím, že se objevilo několik článků, že si Microsoft troufá, když je zahodí doménu Hotmail.com, která má tady 16-letou historii, a nejenom začne propagovat Outlook, ale ten Outlook přijde takový jako čerstvější, jaký profesionální. No rozhodně, Hotmail mě to připomíná takový ty doby teenagerů. No přesně, je to, já nevím, no úplně divný. Outlook mě přijde takový prostě univerzální, profesionální, dospělej. Jo, to je dobrý. No a každopádně Hotmail tím nekončí, že jo, to bude fungovat v podstatě pořád dál, jako ty adresy všechny budou fungovat a akorát se to... Mně se líbí taky, jak všichni psali, jakože Outlook, je to preview verze, ano, je to stále preview, a Microsoft jej možná někdy nahradí, tím Outlookem nahradí Hotmail. Ale samozřejmě, když dneska dáte Hotmail.com nebo tu adresu, tak vás už to přesměruje na ten Outlook, čili Hotmail, jako sám o sobě ta původní služba přestala existovat. Samozřejmě vaše schránky všechno je přemigrované, takže vy poznáte jenom to, že to vypadá úplně jinak. Ano, no, vypadá to úplně metroidně, jsou tam dlaždice, představ si. Jsou tam nahoře dlaždice. Nahoře vyjedou z lišty, jsou tam myslím zatím jenom čtyři,
na adresář, kalendář a ještě něco. Kontakty mám. Kontakty, jo. A pak tam je teda ta pošta, že jo? Ano, ano. A pokud... SkyDrive tam je, hele, tam je Dlaždic nakonec. No, no tak dobře. Každopádně, pokud jste zkoušeli Windows 8, tam je aplikace Mail, ta vypadá úplně stejně, takže to opravdu ta metroidní aplikace přenesená do prostředí webu. A ty jsi řekl, že tam je SkyDrive, tak ještě třeba říci, že tam časem bude Skype a vy budete moci kontaktům volat, aniž byste Skype měli nainstalovaný všechno přes web. A hlavně, co tam není, oproti předchozímu tomu Windows Live prostředí, není tam reklama. Není tam zatím reklama, bych řekl, je to preview. Ano, ne, je to preview. No ale co jsem tak jako zaslechl, že by tam měla být nějaké nové prvky reklamy, třeba jakoby, jako kdyby reklamní e-maily jako cíleně, ne, že jako spam, že vám přijde, ale že to opravdu od Microsoftu. Ano, a je tam třeba funkce, že když v mailu budou nějaké produkty, tak se může zobrazit postranní panel, ve kterém bude možnost nákupu těchto produktů. Jo, ale tak to je spíš otázka amerického trhu, spíš si myslím. Jo, no, ale vypadá to nádherně, konečně taková nějaká změna, protože Windows Live mě přišlo úplně zmatený. To bylo webové prostředí pomalej, když se to snažili zrychlovat, opravdu nepřehledné a teď úplně krok konečně dopředu. Já si myslím, že z těch velkých hráčů tady Gmail dostal důstojného protivníka. A oba na to jdou trošku jinak. Gmail je překombinovaný, znamená miliardu funkcí, ale ne každý je jaksi využije, ne každý je chce. Hotmail je naprosto jednoduchý, někdo se tomu bude smát, jakože je to příliš jednoduchý, ale, ty funkce oni tam v podstatě jsou, ale jako hodně nejsou vidět. A ano, člověk, když pásná, jasně, já jsem zatřeba, takže tam nejsou, ale... nejsou tam gadgety. Tak. A co se mi líbí teda hodně, a třeba tady si myslím, že by se mohli ostatně inspirovat, je, že je funkce aliasů, že ty si fakt, a to už teda měl dřívější Hotmail, ale to se mi líbí kvůli tomu, když už byste hledali nějaký důvod, proč to vyzkoušet a nic by vás nepřesvědčilo, tak ty aliasy, když si skutečně máte jeden mailbox a k němu si vytvoříte různé aliasy, takže vytvoříte si alias třeba na různé ty registrace, kam pak hodí spam. A nemusíte vytvářet novou schránku. Jo, a dají se dělat i dočasné aliasy. Dočasné aliasy, takže to si myslím, že má pořešení. Ano, to má inteligentně a on právě na ty aliasy teďka, když se tam přihlásí, tak vám dojde jako informační mail, jakože fajn, je to Outlook, nové prostředí, podívejte se, co je novýho a vyzkoušejte aliasy, jo, takovýhle. No a taky ještě vybízí k tomu, jako změňte si e-mail, založte si e-mail s tím Outlookom za zavináčem, nahraďte tím svým ten svůj Hotmail tím, jo? Jasně. A v podstatě vybízí, aby zprávě přešel na ten nový formát adresy. Tím, že ty věci z Hotmailu ti pořád budou přicházet, tak když budeš odesílat e-mail, můžeš si vybrat potom z roletky, z jaké adresy to má jako odejít, ten e-mail, jo? Jasně. Nicméně, když přistoupíš tady na tu výzvu, založ si nový e-mail na Outlook.com a nech si převést ten svůj účet, tak ten e-mail na Outlook.com se stane primárním přihlašovacím e-mailem svýmu Live ID účtu. Mm-hmm. Jo, a když potom máš třeba takovouhle věc, jako jo, a tam máš vlastně přihlášení s Live ID účtem, jo, tak potom jak si ti přestane fungovat store a všechno. Tak vidíte, ale... že to máš ty svý mezery technický. Takže potom tam už se objevila hláška, nebo možná byla od začátku, nevím, jestli jsem ji ignoroval, že zkrátka nezbývá, než zresetovat a vytvořit nový účet. Stejně tak jde vidět, že není to ještě 100% udělaný, protože ten Outlook má zcela nové rozhraní, to metroidní, ale pak se různě tak prokoušeš zase do Windows Live, do toho starého škaredého rozhraní, že to ještě není stále všechno jednotný, bude to chvíli trvat. Ale to tím si procházel teď i Google, oni, když to všechno sjednocoval s tím G+ designem. Takže... A rozhodně teda pozitivně asi hodnotíme, že Evo má... Určitě. To už bylo na čase, říkám. Bylo na čase, já myslím, že ten mail jako je fakt dobrý a je tady krásná konkurence, můžou se teď víc přetahovat mezi sebou. Jo, rád. Hele, než se teď dostaneme k tomu seznamu, tak ještě krátce k Microsoftu, zaregistroval si tu zprávu, teď to psal Honza Sedlák na Connectu. Že se tady se chystá MSN od Microsoftu. No, překvapilo mě to, ale já jsem si říkal, jestli jako nemyslí 15 let zpátky, jestli je to něco z archivu vyštrachaný. Ne, když si podíváte dneska, jak vypadá MSN.com, tak je to v podstatě portál. On vypadá fakt jako běžný portál, jako tedy nějaký zpravodajský web, ale z velké části je to spíš agregátor, něco jako Google News třeba, ale s trošku určitým rozdílem, protože Google News je skutečně jenom agregátor,
zatímco MSN-ko je agregátor na základě spolupráce s konkrétními médii, čili není to jenom tak, že by Microsoft někdo něco zebral, ale že třeba i ty média pro MSN-ko schválně vytváří nějaký speciální nějaký obsah. No. Jo, něco jsou prolinky, něco je skutečně obsah vytvořený na tom MSN, čili no. Zajímalo by mě to, jak by to fungovalo v našich podmínkách, jo? Jestli by tady Microsoft se jako z ničeho nic dohodl s českými weby, pro no. který by, ale to MSN-ko bylo zároveň konkurence. Jo, to mě fakt zajímalo, jak by to tady fungovalo. No, já si to nedokážu moc dobře představit, navíc už i tady to jméno, tady té služby, to by bylo tady fakt před 15 lety to tady jako se snažil Microsoft nějak rozjet ještě vlastně ze spolupráci s Atlasem. Taky pravda. A dělal, asi na 3 pokusy to zkoušel, nepovedlo se to a myslím, že to nemá smysl zkoušet ani teď, ale tak. Možná je to ale předzvěst jedné zajímavé věci a to, že by se teoreticky mohl Bing dočkat. Ano. Ano, teď už vím, jak tam někteří posluchači a diváci zvedají varovně prst, že přece oni používají Bing už dávno, přesně tak. Ale tou lokalizací myslíme skutečně tu kompletní, plnou lokalizaci, jo, že to fakt vyhledává v češtině, ale že i ty další související služby Bingu jsou v češtině, protože to není jenom ten prostý vyhledávač textů a obrázků. Jsou to i mapy a tak dále a tak dále. Vzhledem k tomu, že na MSN nahoře tu hlavní část zabírá vlastně to vyhledávací pole, tak by bylo jako asi nemyslitelný, kdyby tam byl nějaký český obsah a nad tím vyhledávací pole, které by nebylo stejně optimalizované pro český obsah, jako vyhledávání na Seznamu, na Google a tak dále. No, tak uvidíme. To jsem teda zvědavý. No. To jsme ale odběhli od toho tématku, který jsme si tady na začátku vytyčili, a to je Seznam a jeho nová slídilská reklama. Ano, slídilská. Samozřejmě takhle se zaplnila hned diskuze pod bleskovkou, ale ano, v principu to funguje podobně jako Google, to znamená, Seznam bude pomocí cookies, sušenek pro žiči sledovat, o jaké informace na webu se zajímáte a podle toho vám pak může servírovat reklamu. Zatím pracuje v pilotním projektu jenom s některými zadavateli, čili ještě to neběží v ostrém provozu, ale sám Seznam tvrdí, že tyto informace získává pouze na základě informací z webů svého Seznamu, čili on nesleduje vaši nějakou aktivitu na nějakých cizích webech, ale pouze v rámci toho svého vlastního ekosystému. No, takže stejně to tady bude zase plné, ježiš, velký bratr, ježiš, toto, a jak to budu blokovat a tak. Já bych teď tímto vyzval, nepanikařte, je to normální a buďte rádi, že ta reklama, která tam holt svítí, tak je aspoň zacílená. Jak říkáme, je to pilotní projekt, takže to neznamená, že teď úplně všem návštěvníkům jakéhokoliv webu od Seznamu se bude zobrazovat nějaká speciální reklama. Spíš bude náhoda, když na takovou reklamu narazíte, a především v bleskovce je odkaz na tu službu nebo na stránku o této službě a dole je velké tlačítko, kde se můžete z toho odhlásit jedním klepnutím. A budete mít zase naprosto náhodnou reklamu. Jo, no, to je paráda. Já myslím, že tohle je šílená paranoja tady ohledně tady toho, protože to zbytečná. Samozřejmě všechny ty data jsou anonymizované. A vždycky, jako když už jako nevidím důvod, proč bych jako měl mít ten důvod mazat cookies nebo tady to blokovat. Ta možnost tu je. Ale vzhledem k tomu, že skutečně data, Seznam ty data bere pouze ze svého ekosystému, tak to znamená, že to on přeci ví i bez těch sušenek. No tak když jste přihlášeni na Seznamu a jdete do svého e-mailu, tak prostě Seznam v logu vidí, že jste šli do e-mailu. No tak to přece, když půjdete naživě a přečte si nějaký článek, no tak v logu vidíme, že tahle IP adresa navštívila tento článek. Je to snad nějaké sledování? Vidíš, to uděláme statistiky a půjdeme. To bude ještě zajímavé. Takže bych to taky nedramatizoval. No, dobře. No a nakonec to policejní témátko, to nemýváme často ikonku policie tady na webu. Ty jsi to psal, ty už o co jde? Ano. No, tak si tady už přestaň číst, tady je 15 a řekni nám, o co jde. No právě se to snažím najít, v podstatě jde o to, že policie 1. srpna spustila takovou novou službičku, dali si tomu tak říct, je to speciální formulář, kde můžete hlásit kyberkriminalitu, to znamená, viděl jsi na internetu, jak někdo kyberšikanuje někoho nebo kyberokrádá nějakou babičku, nevím jak. Tak. Jakýkoliv trestný čin, který se prostě odehraje v elektronickém prostředí a vy o něm víte, můžete hlásit. Jo? Takže takový to, vidíte, jak někdo tam někde v diskuzi dělá nějaký naprostý šílenosti, tak ho teoreticky můžete prásknout. Když takhle
veme. Mně se na tom líbilo něco jiného, to jsme se tady trošku smáli s Pavlem Nigrinem, protože ten formulář používá takovou tu klasickou byrokratickou terminologii, takže tam je takové krásné slovo, že můžete nahlásit závadový obsah. Ano. Já jsem říkal, tady je dneska, zvláště co se týče státní sféry, tolik závadového obsahu, jako třeba jistý nejmenovaný registr vozidel. Takže že bych tam třeba nahlásili do toho formuláře jako závadový obsah registr vozidel, jo? A že by třeba mohla policie tady konečně začít konat. Ano. Já myslím, že ten formulář najde hluboké uplatnění, ale tak nějak mně přijde, že to bude třeba hlavně na spam a na nějakou takovou... Samozřejmě musím připomenout, že spam můžete, spam nevyžádanou poštu nebo správně nevyžádané obchodní sdělení. Můžete hlásit na formuláři úřadu na ochranu osobních údajů. No právě, to už funguje. To funguje, no. Ale tady toto skutečně je pro ty případy, když se něco stane, jo, a teď člověk nepůjde podat nějaký trestní hlášení někam na policii, ale může otevřít formulář a něco vyplnit. No. Obávám se toho, že samozřejmě lidé to budou zneužívat. Že? No jasně, že to budou zneužívat a když jim o tom takhle řekneme, že... ale tak nezneužívejte toho, buďte rádi, že tady něco takového existuje, ale jaký máš možnosti, jak to tam jako zadat, to prostě napíšu. Teď mě Pepik na Facebooku strašlivě pomluvil a ukázal mě tady fotku nějakého porna. No tak, ne, ano, dejme tomu, že při hledání na českém internetu objevíš dětskou pornografii. Co bys dělal? Za běžných okolností bys tady nějak hledal nějaký e-mail, šel na policii? Ne, to nikdo neudělá. No. Půjdeš normálně tady na policii.cz, tam je velký banner, klepneš a tady už je oznámení, do jednoho formuláře dáš prostě adresu, kde jsi na to přišel. Samozřejmě váš kontakt musíte se podepsat pak, když chcete, jako je třeba nějaké svědectví a podobně. A klepneš na odeslat. Já můžu třeba vložit nějaký obrázek, když mě někdo na Facebooku strašlivě něco udělá, úplně šíleného, tak já koukám tady na ten formulář přílohu to nemá, ale tak samozřejmě udělíte si print screen v takovém případě. Ale vyvěžte si ho na Dropbox, odkažte na ní. Přesně tak. Ale každopádně určitě tento formulář zase neslouží tomu, že budete hlásit, no tak... že Pepík vás urazil. To není úkol policie, to je úkol rodičů. A... Já vím, že ne, ale potom už to máš takové ty jako velké takové ty ochrana osobnosti a doví co všechno. Ano, určitě. No, takže máme nový formulář, buďme za ní rádi, máme nový Outlook, máme novou reklamu na Seznamu a spoustu dalších věcí, o kterých se dozvíte na živě.cz a doufáme, že příští týden bude podobně plný zajímavých nových věcí. No tak to se nechám překvapit. Tak jo, mějte se a zase v neděli na shledanou. Ahoj. A se mnou už je tady Pavel, to znamená, že uběhl nějaký ten měsíc a je tady další komputer. Je tady druhý prázdninový komputer, takže já vás zdravím, ahoj, a kromě komputerů, tady mám dva notebooky hlavně. Tak si říkám, se k ním dostaneme. Dobře, tak. Tak za nám je... Co bude předtím tedy? No tak, že jo, na té obalce je to vidět, je to barevné jak šílenec, protože jsme se koukli na sociální sítě. A já myslím, že jste recenzovali pastelky, takže... Ne, ty ses taky podíval na sociální sítě, takhle v tom úvodníku hezky s nám napsal. Aha, to vypadáme jako IT, za úvodník. Tam mě svítí prst. Sociální sítě, to se tady asi nějak speciálně bavit nebudeme. Udělali jsme v komputeru velké téma, to znamená, dívali jsme se na to hlouběji, je tam přehled sociálních sítí, těch známých, méně známých, nějaké trendy předpovídáme. Ale mám pocit, že to se řeší každou chvíli v týdnu živě, aspoň jedna z nich, většinou z těch hlavních. Takže jedna zanikne, druhá vznikne. Určitě si to přeštěte to a my to tady vynecháme. Tak to a půjdeme na ty notebooky. A to jdeme na ty notebooky, dobře. Tak. A my jsme totiž udělali test notebooku. A tentokrát jsme si nevybrali nic prostě super výkonného, nic super přenosného a podobně. Ale vybrali jsme notebooky ze třídy, která se nejvíc prodává. Co to znamená? To znamená určitě 15.6 display. To je prostě totálně nejprodávanější uhlopříčka. To je divný. No dobře. Trend poslední doby, numerická klávesnice. Jo. Tady je numerická klávesnice, jak vidíte, tady taky. No a cena, ta je samozřejmě nejpodstatnější. Takže... Tak já si typnu, tak to je 40 tisíc. Ne, dobře, tak to nejprodávanější notebooky, říkám. Tak 15, no. Kdybys jako typoval, ty bys typl 15. Tak třeba 15, já nevím teda, co je nejprodávanější notebooky mají cenu spíš pod 10. I5-ka. Respektive za 10 tisíc. A tak tohle nemůže stát méně. A tenhle nestojí, protože my jsme se s tím nespokojili a zkusili jsme jednak vzít z té nižší cenové kategorie, což je tenhle. Uh-huh. Jednak tady ten, co máš ty, ten je za nějakých přes 15 tisíc. No, respektive takhle, ta kategorie byla kolem 10, kolem 15. Uh-huh. Chtěli jsme na tom taky ukázat, kde je ten rozdíl a tak dále. Takže to, co mám tady, tak je věc za, jak říkám, těch plus minus 10 tisíc. To stojí 10, to stojí 15. V čem je rozdíl? To ti hned povím. Za prvé, tady je samozřejmě starší platforma. V té kategorii kolem
10 000 se pere vlastně prakticky výhradně Sandy Bridge i s ještě staršími modely. Je tam Pentium, není tam Core i něco, je tam Pentium, to znamená trošku ořezanější ještě než i3. Není to špatný procesor rozhodně. Já si myslím, mě by třeba jako asi nestačil, protože mě nestačí nic, že jo? Nevím, jak tobě, já myslím, že tobě by skoro stačilo. No, jak si trošku bála ty grafiky tedy? Jaká je tam grafika? Je tam pomalá integrovaná grafika, to znamená, opravdu to není na hraní her. V žádném případě tady ty 10 000 stroje nejsou na hraní her. Na druhou stranu jsou úplně perfektně na práci, musím říct. Jasně, jasně. Takové ty doby, kdy za 10 000 byl ten strašně ořezaný stroj, který nestíhal strašně málo paměti, miniaturní disk, to je pryč, paměť je levná, disky taky. Takže ten rozdíl je opravdu v tom, že je tam levný procesor, prostě klasické dvoujádro, žádné vychytávky. Vydrží to třeba 3 hodiny, což jako je ano. To potvora velká, takže není ano, se čemu divit. Ano, to jsou opravdu těžké potvory, na cestování to asi moc. A pak před pár lety jsme tady s tím úplně běžně běhali a měli jsme hroznou radost, jak je to lehké, takže nesmíš se zase nechat zkazit ultrabooky. Před 100 lety zase lidi jezdili na koní, že jo? Ale tak dobře, nějak. Tak já ti nebudu říct. Výbava samozřejmě je ořezaná, řekněme, na minimum. Je to prostě úplně ten základní stroj. Tady v tohodle, který mám v ruce, je třeba USB 3, ale je to výjimka. Všechny ostatní se spokojili s USB 2. Myslíš, tam... že majitele notebooku za 10 litrů fakt trápí absence nebo vůbec přítomnost USB 3? Podivu, i na tomhle notebooku se třeba bez problémů dá dělat s fotkama. No, ale je už dostatek těch zařízení USB 3? Tak stačí ti třeba externí disk rychlejší a tak dále. Jako samozřejmě to říkám. Je to jenom v tomhle notebooku, takže jasně, jako evidentně to lidi netrápí, ale na druhou stranu, když za stejné peníze pak vybíráš model, který je srovnatelný, jeden má USB 3, aha, druhý ne, proč bys bral ten druhý? No tak ne, připojíme k tomu USB 3 disk, ale uvnitř bude pomalý disk, takže to kopírování. To USB 3 určitě využiješ. Využiju? Dobře, tak jo. Jaký to má rozlišení? Když to nic nestojí, to jsou ty klasické 1366, všechno to je prostě jo, úplně jako, 15, neřekl bych more, ale je to totální standard, lidi to chtějí, mají ten asi správný pocit z toho, kolik mají informací na obrazovce, jak je to velké. Jasně. Já si myslím, že až nastoupí ta doba těch high-res displejů, jasně, tak stejně tam budou nastavovat, řekněme, rozlišení odpovídající tomu 1366, aby tam prostě nic jasně, neodporušil. Ale bude to jemnější. Bude to jemnější. Jasně. Co bych ještě k tomu řekl? Je tady hodně velký rozdíl. Takhle na první pohled to není vidět, nejsou to žádné vrzače, jo, takhle jako, že by se to rozpadalo za displej, to vezmu, budu tady s tím casnovat. Jde o to, že třeba jsou tady horší repráky. U všech těch levných notebooků jsou slyšitelně horší repráky než u těch dražších. A třeba kvalita touchpadů a podobně, na druhou stranu třeba kvalita klávesnic bezvadná. Ale tady ten repráček vypadá tak pěkně. Ale ne, tady taky, je, navíc to dělá Altec Lansing, ale je prostě vidět, že se tam šetří na takovýchhle věcech. No nic, každopádně mě třeba překvapilo u toho testu, že kdybych náhodou jako dostal tohle jako notebook, na které mám dělat, tak bych s tím neměl problém. Samozřejmě, říkám, jenom integrovaná grafika. Jasně. Tady je to zábavnější, tady totiž už je i Ivy Bridge v téhle třídě, jsou tam ještě Sandy Bridge. A koukám, je tam nějaká dedikovaná grafika? Jsou tam dedikované grafiky, jsou tam i integrované grafiky, jde o to, jak se kdo rozhodl, že když je tam Ivy Bridge, tak ta integrovaná grafika není špatná volba. Pořád říkám, tady ještě se bojuje Ivy Bridge versus Sandy Bridge. Tady, když je to integrovaná grafika, tak už je to i na hry. To můžu potvrdit, že opravdu se na tom reálně dá hrát. Co se týče integrované grafiky, abych ocenil nějaký hardwareový přepínač, který by prostě natvrdo fyzicky odpojil jednu grafiku, zapojil druhou, protože většinou je to u Aceru řešeno softwarově. A pak u všech ostatních je to řešeno softwarově a funguje to samozřejmě na to, na co je to určené. No to pokud si nenainstaluješ třeba Windows 8, kde prostě třeba ty dodatečné programy nejsou. Windows 8 samozřejmě musíš počkat na finální verzi a skoro bych garantoval, že na finální verzi to bude fungovat případně, krásně. Případně v BIOSu je většinou možnost jenom zapnout přepínání nebo tady jde o to, že tohle je opravdu nová generace, jo, to znamená Sandy Bridge a Ivy Bridge, takže ty problémy těch předchozích, kdy na to, jak kdyby ta integrovaná grafika nebyla primárně připravená, by měly být pryč, protože Intel přímo na tomhle pracoval, když dělali tyhle generace tak, Core i. A opravdu můžu říct, že žádné problémy se neprojevují, parádní výdrž, ty úplně řekněme, nejžravější vydrží přes 3 hodiny, ty méně žravé se dostaneš třeba na 7 a podobně tady v téhle třídě. Mechanicky je to taky poznat, třeba repráčky nedrnčí, hrají docela krásně, ale jako říkám, tam jsem mával za víko, tady můžu taky mávat za víko. A jsou to také olympijské kruhy? Ne, tak tenhle kousek zrovna je olympijská edice, protože je to zrovna Acer, já jsem vybral jenom tady jeden Asus, jeden Acer, zcela náhodně, respektive vybral jsem věci, které se ještě nemuseli z testování vrátit. Tady v té třídě USB 3 určitě chtějte, spousty portů, třeba lepší webkameru si můžete vymyslet.
Všechny tyhle notebooky, jak říkám, mají numerickou klávesnici, vypalovačku, 15.6 display. No tak spousty portů, jsou tam 3 USBčka, no. To mě přijde, no, ale jsou rychlí. Je tam HDMIčko třeba, to... jako úplně standardně, je tam i VGAčko. No tak dobře, no. Tak jo, tak to, já to mám to samý na notebooku. No, však to máš, jako, řekl bych, ještě dražší notebook. No tak já mám v podstatě od stejného výrobce, že je ta konfigurace úplně stejná, no, koukám, i na těch 13. Takže prostě tímhle směrem se to ubírá, jak říkám, tohle je nejprodávanější třída, to znamená ty jakože 10 000. Kdybych dnes vybíral notebook, já bych šel tady spíš do té třídy 15-16 tisíc, kde je prostě ta nejnovější generace. Na výkonu grafickém je to poznat, ať už je tam integrovaná nebo neintegrovaná grafika, a opravdu to stačí na všechno. Pokud se spokojíte prostě s tím, že je to takováhle, ne, že by to byla tlustá věc, ale že to není super tenká věc ze super dlouhou výdrží, ano. Že je to ten stroj, který postavíte většinou na stůl, dáte ho do zásuvky a používáte. Je to ten stroj, který v podstatě vytlačil z domácností desktopy. Ano, dobře. Tak jo. Tak skončíme s notebooky. Ano, určitě. Ještě kus hardwareu můžu. No tak, dobře, no. Měli jsme ještě jedno zařízení zajímavé totiž na testování, nebo jedno, my jsme jich měli spousty, ale jedno, které bych vám chtěl ukázat. Za mnou to vidíte. Ta fotka vypadá, že je taková jako špatně nasvícená. Není tomu tak, hned vám řeknu proč. To je čtečka od Nuku nová. Samozřejmě tam nevýhoda toho, že ten Nuk je prostě stavěný na ten americký trh, na americký ekosystém, takže v Česku, řekněme, co se týče podpory formátu, tak to není úplně dobré. A prodává se u nás vlastně? Dá se koupit. Dá se koupit. Tak ono se dá skoro všechno koupit. No, to. Jde o to, že to e-ink, ale je podsvícený. Mm-hmm. Teda on není ve skutečnosti podsvícený, je osvícený. Žárovka pod tím. Teda. Není to právě pod tím, je to udělané tak, že je tam normální e-ink, to znamená se všemi výhodami, na slunku krásně čitelný, dlouho vydrží a tak dále. A nad tím je taková ještě vrstvička nějakého průhledného materiálu, řekněme tomu plexisklo, samozřejmě to není plexisklo, a z vrchu do toho svítí pár LED diod, tak ano, jak třeba na starých mobilech. A ono se to prosvítí tím. Ono se to osvítí celá ta. A je to rovnoměrné, není to tak, že tam nahoře svítí tři lampy? Je to poznat, že to svítí zhora, není to určitě rovnoměrně podsvícené, na druhou stranu je to třeba stejné, kdyby si na to svítil lampičkou. Jasně. Co nám třeba vadilo víc, že ta barva je hodně modrá, to je právě vidět tady za námi na tom obrázku, to jsme opravdu se pokusili trefit ten odstín, který to připomíná ve skutečnosti. Jsou tam přímo ty letky vidět, když se pojáš z hrany, je to opravdu, jak když si představíš staré mobily, kde ses tak podívala, viděl jsi, odkud to svítí, kolik jich tam je. Co vidíš, se to nějak na výdrži. Samozřejmě, tak jako energii neukecáš, prostě ale ty letky musí svítit. Ale nějakou knížku předpokládám večer dokonce. A rozhodně je to pořád mnohem úspornější než LCDčka, protože se neprosvěcuje nic, opravdu to svítí zhora. Je to zajímavé řešení, jak sebou netahat další lampičku. Mně osobně se to až tak nelíbilo na vlastní oči, ale já nemám moc rád ani jako různé ledkové lampičky na tohle. Já si radši ružnu něco, jasně, řekněme, větší světelný zdroj, když chci číst e-ink, ale je to taková první vlaštovka. Já si myslím, že za chvíli to budou mít spousty různých čínských výrobců, takže jsme se na to koukli. Dobře, takže lampičkový e-ink, dobře. Co tak, dál? Lampičkový e-ink je za námi a před námi ještě další kus hardwareu. Tentokrát jsme nic netestovali, to jenom když jsme Tondu Trčálka vyslali na Tajvan, na počítačovou výstavu tamní, tak se šel ještě podívat do fabriky Gigabyte, kde se vyrábí základní desky nebo grafiky, nebo v tomhle případě desky. No a prošel celou tu linku s foťákem, to je vždycky největší problém při podobných exkurzích, že vám velmi často nedovolí fotit, tak tady dovolili fotit, takže je tam spousta fotek, je tam popsané, co na těch fotkách vidíte, vidím, je to pár tady stránek takové reportáže. Nějakou vysokou pec nebo co na to haku? No je to úplně od začátku, to znamená prázdná deska, hromada součástek v krabici až po závěrečnou kontrolu. Nějakou hromádku železné rudy. Ne. Tak to tam úplně není, ne. To zase jako na tom Tajvanu by se nezvládlo, to je zase někde jinde. Připravujeme článek o tom, kde. Tak to si přečtu. No a na konci je tam ještě connect, teda on není na konci, on je uprostřed, ale jako vždy na konci hlásíme, když je to číslo s connectem. V tomhle případě jsme se jako na hlavní téma podívali na RFID. RFID. Z pohledu toho, jak nás všichni očipují, prostě budeme očipovaní, na co je to dobré. No, tak to budeme mít NFC, ne všichni? No tak ono to vychází skoro na stejno, protože jsou to jako, řekněme, z pohledu čtení nebo komfortu používání velmi podobné technologie, ano, ano. S tím, že RFID je mnohem jednodušší, levnější. Ano. A tak dále. Ale jsou tam třeba i nevýhody, to znamená bezpečnostní otázky a plus takové to sledování, ano, ne, ano, podobně. Ano, tak co se týče NFC, pardon, že ti tam říkám to NFC, zas tady, kdo si na sociální síti otestoval platbu mobilem, konkrétně Google Wallet v České republice a bez problému, pokud se nemýlím, zaplatil mobilem v supermarketu Billa. Takže
patří to do té rodiny RFID, takže je to tady. Je to tady, ty bezkontaktní technologie, no se nedá čekat, že by jsme zůstali pořád u toho, řekněme, primitivního optického nebo laserového čtení prostě čárových kodů a tak. Jasně. A na tož magnetické kreditky. Ano, ale tak RFID přece to, když si půjdu koupit džíny tady do Teska nebo kamkoliv, tak tam určitě bude tak jsou RFID ty bílý butonky, že ano. No, to není RFID. To není RFID? To většinou bývá nějaká proprietární věc. RFID no, tam bývá, když tam bývá taková ta samolepka, jak kdyby s anténou, tak to bývá RFID. Ty butonky jsou většinou totiž jako bez kódu. Tam je jenom, jo, jako, jenom že to začne pípat prostě. Ano, to, úplně. To je prastará technologie. Tak jo. Tak jo, to jsme si popovídali o hlavně o notebookích. Jestli si nějaký budete vybírat, je teďka taková dobrá doba, ty notebooky. Tak já bych si vybral třeba tento, tak děkuju. Tedy. No, tak Kuba si vybral tady olympijský Acer a já půjdu zbalit radši rychle ty ostatní. Takže naschle. A my se těšíme zase za týden. Ahoj.